Dobrý den, přátelé. Je úterý 26. dubna a hlásí se vám studio Kalich Svobodného rádia s tím, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak se nezdržujme a rychle se do toho pustíme. Už před minule se do monitoru nevešel komentář Jana Kambela Selský rozum a válka, takže byl také zařazen do této tak říkajíc nástavby. Ovšem, ten měl dvě části. Dnes si tedy hned na začátku dáme část třetí, a po ní budou následovat další příspěvky, dokud nenaplníme celou hodinu. Úkoly USA jako varování. V kontextu pokrytectví používání lži a vykonstruovaných příběhů, které známe z mnoha soudních jednání a výmyslů o válce, včetně studené, O které nemá mladší generace ani tušení, se nachází emocionální titulky na téma použití chemických zbraní Ruské federace na Ukrajině, vojenské pomoci Číny Rusku, nebo že prezident Putin je nemocný, jako kdyby všichni na západě byli zdraví. Ve spojení s prezidentskými volbami ve Francii a bojem Macrona s Le Pen neuškodí připomenout staronovou myšlenku o ose Paříž-Berlín-Moskva. Již čtyři desetiletí tato myšlenka vyvolává obavy u zastánců stárnutí. Jím bylo svého času řečeno, že se doží konce brežněvovy éry, kdyby byly v Německu rozmístěny americké balistické rakety. Proto lze bez nacázky tvrdit, že vstoupivší, vstupující a kandidáti na vstup do Evropské unie jsou hlavním bolehlavem ruské koncepční elity, pro kterou je vojenská operace na Ukrajině, kromě demilitarizace a denacifikace, spojena s řadou druhých plánů. K ním se řadí nahrazení epidemického plánu kapitulace Ruské federace před globalisty VVHO a vojensko-patriotický program Poté, co akce ozbrojených sil na Ukrajině si získala nejširší podporu ruské veřejnosti. Západní elity jsou paralizovány a nejsou schopny ničeho jiného, než se chovat hystericky a vyhrožovat sankcemi. Proto nevyzývají k duelu ani dialogu, nemají ponětí o průběhu a následcích psychologického procesu, popíjání, útok, zloba, podání se, kompromis a akceptace. V doplnění doporučuji seznámit se s článkem Stevena Wardheima, který byl zveřejněn 12. dubna ve Foreign Affairs. V článku autor vyzývá k tomu, aby se svět stal udržitelnějším a méně závislým na vojenské ochraně USA a nabízí celou řadu kroků k dosažení menší závislosti na Spojených státech. Prvním je podpora Ukrajiny při současném zabránění eskalace vedoucí k přímé konfrontaci mezi Spojenými státy a Ruskou federací. Dále uvedu čtyři úkoly pro prezidenta Bidna, které autor definoval. Za prvé, administrativa by se měla držet cíle nebránit Ukrajinu, ale pomocí bránit se a ukončit současnou krizi. Administrativa by měla usilovat o mírové urovnání se stejnou razancí, s jakou uvaluje sankce na Rusko. Za druhé, Biden by se měl vyhnout nejhorším scénářům na Ukrajině a využít příležitosti, která se naskytne jednou za generaci. Nechat Evropu starat se sama o svoji bezpečnost. Zdá se totiž, že ochota k tomu roste. Pokud však administrativa bude tento proces obstruovat, ke změně nedojde. Za třetí, Biden by měl podpořit evropskou strategickou autonomii a vypracovat šestiletý plán, předat úkol vedení států a administrativa by měla přinutit evropské země, aby vyslali do východních zemí NATO personál, který by nahradil americké vojáky vyslané do těchto zemí. Za čtvrté. Administrace by měla pomoci Evropanům koordinovat jejich kroky zvyšování připravenosti a odolnosti jejich sil, rozvojem schopností pro operace na vysoké úrovni a sladěním obraných schopností Evropské unie se silami NATO, vedenými Evropou s cílem podpořit Spojené státy v agresivnějším prosazování své strategie v Ázii. Krátce, Dank USA nach Osten. Není třeba být prorokem ke konstatování, že priority, které si Biden stanovil při svém nástupu k moci, zajištění prosperity pro obyčejné Američany a boj proti změně klimatu a pandemii v kontextu krize na Ukrajině jejich řešení podstatně stížila. Ruská vojenská operace a západní sankce vyvolávají globální recesy, případně stagflaci, o které jsem nedávno psal. Ta může být doprovázena poklesem bezpečnosti. V poslední řadě článek hlásí o nebezpečí rozdělení světa do hospodářských bloků. O blocích jsem před delší dobou a opakovaně také psal. Z rozdělení vyplývající obava Spojených států, že nepředvídané geopolitické okolnosti. Představitelné občanské nepokoje, které se objeví při prezentaci konceptu nedostatku, mohou jednoho dne donutit některé spojence USA připojit se k tomu či onomu uskupení. Taková představa bude důvodem k posílení kontroly EU ze strany USA jinými prostředky. Přidám-li skutečnost, že Ukrajina odvléká a oslabuje pozornost Spojených států od Číny, je pravděpodobné, že víceúrovňová šachová partie rozehraná Spojenými státy povede ke snaze o globální vojenskou nadvládu a paradoxně ke zvýšenému riziku ztráty sebekontroly. Vzdalování se světa od unipolarity a multilaterality směrem k technologicky suverénním civilizačním blokům riziko státy sebekontroly se bude zvyšovat a s ním i pro asymetrické spojence USA. Otázka, kde poté domov můj. Transformace Evropské unie Zvyšující se riziko státy sebekontroly Spojených států NATO a Evropské unie indikuje důvod, proč šéf evropské diplomacie Joseph Borrell prohlásil, že vojenský konflikt na Ukrajině je třeba vyhrát na bojišti. Jestli se Borel nezbláznil nebo ztratil kontrolu nad nápovědou, tak jeho postoj znamená, Nejenom zvýšení a rozšíření rizik pro Evropskou unii, ale i radikální obrat v poslání EU. Její transformace do terče pro ruské rakety znamená dvojsečný dárek Rusku a důvod pro modifikaci prvotních cílů ruské vojenské operace na Ukrajině. To i proto, že jediný precedens Evropského vojenského bloku vznikl pod britskou záštitou. Borelovo prohlášení objasňuje rozsah a zaměření evropské pomoci NATO a jasně koreluje s hlavním důsledkem Evropské komise a vládami členských států EU podceněného Brexitu. K geopolitickým rozšířením Lamaňského průlivu. Vědoucím z historie válek se nabízí vidět přímé paralely v předvečer druhé světové války včetně odloučení Anglosasů od kontinentu, vyvolané v roce 1929 britským embargem na zahraniční obchod. Odloučení vyvolalo velkou hospodářskou krizi, která v Německu vynesla k moci nacistickou vládu. Na její podporu vložili mocenské a podnikatelské kruhy USA a Spojeného království obrovské finanční, organizační a politické prostředky. Nabízí se otázka, bude se opakovat historie? A s otázkou se nabízí konstatování. Systém evropské bezpečnosti se více a více podobá ruské matriošce. V příspěvku předem zmíněná čtvrtá říše a matrioška jsou nutné proto, aby se anglosaské námořní mocnosti nezapojily do konfrontace s Ruskem dříve než potřeba, aby mohli jednat v logice poslední světové války a rozhodnout, kdy a za jakých podmínek mají do konfrontace vstoupit. Anglosasové potřebují vyloučit opakování doby 1941 až 1945, kdy museli vstoupit do války na straně Sovětského svazu, a poté akceptovat sovětská vojska ve středu Evropy. Nebudu se dále rozepisovat o následcích prohlášení Borela, který možná ani netuší, co vše sdělil vědoucím, jaké dilema představil Kremlu a jakou službu udělal pro zánik Evropské unie. Vatikán Od doby, kdy Rusko zahájilo speciální vojenskou operaci na Ukrajině, se mnohé změnilo nejen ve vztahu Vatikánu a Ruské federace, zatímco dříve byl iniciátorem a hybnou silou katolicko-pravoslavného dialogu Vatikán, nyní moskevský patriarchát potřebuje podporu svatého stolce. Navzdory mírotvorné retorice patriarchy Kirila a jeho výzvám k zastavení vzájemných sporů mezi bratry, příslušníky téže církve, kteří vyznávají stejnou pravoslavnou víru, západní média a někteří představitelé katolické a pravoslavné církve z nějakého důvodu nevěří Kirilovu míromilovnému postoji a proto ho zařadili mezi ruské jestřáby. Evropský parlament, jemuž jsou teologické argumenty obvykle cizí, přijal prohlášení, v němž odsuzuje roli patriarchy při poskytování teologického základu pro ruskou agresi proti Ukrajině a oceňuje odvahu 300 kněží Ruské pravoslavné církve, kteří podepsali dopis odsuzující agresi. Iniciativa kněží Ukrajinské pravoslavné církve Moskevského patriarchátu, kteří podepsali dopis požadující církevní tribunál pro patriarchu Kirila, Nabírá pod tlakem tajných služeb na síle. A jak poznamenal americký religionista Peter Anderson, začíná zbližování s částečně uznanou pravoslavnou církví Ukrajiny, proti níž moskevský patriarchát aktivně vystupuje. Ukrajinské události tak budou mít jistě vliv na papeže Františka a patriarchu Kirila i proto, že existují problémy dlouhodobého a globálního charakteru. K tradičnímu problému ochrany blízkovýchodních křesťanů papež přidává něco nového tím, že projevuje velkou pozornost postsovětskému prostoru, navštívil pobaltské republiky, Arménii, Azerbajdžán a Gruzii, země s velmi malým počtem katolíků, které se však nacházejí ve strategicky důležité oblasti Kafkazu a Velkého Blízkého východu. Kromě toho svatý stolec udržuje s Minskem vynikající vztahy, prezident Lukašenko hovoří nadšeně o papeži a Kiev má také zájem o Vatikán. Nabízí se otázka, co tento zájem o Vatikán motivuje. Ký bono, ký prodest. Jeden italský a blízký Vatikánu známý mi svého času řekl, že tímto způsobem Vatikán vyjadřuje svou pozornost vůči Moskvě, přibližuje se k ní z periferie a že Rusko není hlavním cílem Svatého stolce. Tím je získání hlavní ceny 21. století pro Vatikán, ukotvení se v Číně a s ním spojený status globální církve v globálním světě postsovětský a ruský prostor pro Vatikán představují transitní území na cestě k cíli. To by mělo být všem se selským rozumem jasné poté, co státní sekretář svatého stolce kardinál Pietro Parolini v rozhovoru pro ACI Stampa řekl. Pandemie přerušila probíhající dialog s Čínou, ale nyní se jej snažíme obnovit. To není ale všechno z Vatikánu. František se rozhodl otevřít destinaci v nebezpečné střední Asii. Novinku sdělila tisková služba kazašského prezidenta formou prohlášení, že papež přijal pozvání k návštěvě země a zúčastní se sedmého kongresu představitelů světových a tradičních náboženství. Papežové a Vatikán se velmi neradí účastní akcí, které sami neorganizují. Proto nelze ignorovat papežovo zdůraznění, že v současné složité geopolitické situaci je nesmírně důležité dosáhnout jednoty a harmonie ve světě a to, co řekl Tokájevovi na rozcestí. Vidíme, jak je naše země rozmanitá a jednotná. To je základ stability. Jsme rádi, že to Kazachstán chápe. Můžete počítat s mou podporou, vážím si vašou úcilí. Tokajev ve známém stylu potvrdil pevné odhodlání Kazachstánu dále rozvíjet spolupráci se svatým stolcem, aniž by požádal rozdělený národ o souhlas. Proč? O osudu prezidenta, který se mi jeví spečetěn s ohledem na konání v důsledku lednových událostí, nerozhodují národy Kazachstánu, Osobně jsem přesvědčen, že aktivity Vatikánu v postsovětském prostoru budou pro něj efektivnější, pokud si zajistí alespoň neutralitu a podporu ruské pravoslavné církve. Apoštolská nunciatura na Ukrajině zveřejnila 11. dubna prohlášení, ve kterém se konstatuje, že se vedou veřejné debaty o některých církvích, jejich právním uznání a užívání majetku. V této souvislosti nunciatura považuje za vhodné poznamenat, že svatý stolec se staví proti jakýmkoliv restriktivním opatřením vůči jakékoliv církvi nebo náboženské organizaci v jakékoli zemi a v jakékoli situaci. To je pokrok pro část Ukrajinské ortodoxní církve věrné moskevskému patriarchátu. Cenu za pokrok bude muset zaplatit ruská ortodoxní církev. Cena je důležitá. Podobně důležitou bude cena za odkládanou ratifikaci smlouvy mezi vládou České republiky a svatým stolcem o úpravě vzájemných vztahů podepsané Cyrilem Svobodou a Ervínem Josefem Enderem 25. července 2002. Závěr příspěvku představuje doporučení z islámského soudku. Islámský svět Tamim Ansari – Napsal knihu Zničený osud dějiny světa očima muslimů. Vydalo ji nakladatelství EXMO 2021. Hlavní tézí autoré konstatování: Že kapitalismus vytváří iluzi, že se celý svět stal jednotvárným. Kulturní rozdíly zůstávají, ale redukují se na konfrontaci minulosti a budoucnosti, civilizace a barbarství. Lidé tuší, že je něco v nepořádku, ale jdou do druhého extrému jedinečné národní cesty. Cynický kapitalismus svádí boj se slepým fundamentalismem a formuje otázku, jak najít zdravou rovnováhu mezi univerzálními zákony a specifickými zkušenostmi lidí. Jsem přesvědčen, že se jedná o všeobecně platnou a aktuální otázku nejenom pro české občany, všechny církve a vládu České republiky. Není totiž pochyb o tom, že se bude často opakovat chování západních diplomatů, na které reagoval ex-premiér Imram Khan tvrdou otázkou. Jsme vaši otroci, abychom plnili vaše příkazy. Za otázku zaplatil odstraněním od moci a nastolil druhou: Hádej, hádej, hádači, kdo to zařídil? Než si čtená se zájmem obstará a přečte knihu, vášně spojené s Ukrajinou budou narůstat. Důvodem je připravovaná tisková konference Ruského ministerstva obrany. Na ní by měli být prezentováni autoři městského boje s taktikou lidského štítu z řad civilistů. Aktivní důstojníci různých států a organizací, včetně francouzské vojenské rozvědky, BND specializující se na kontrarozvědnou podporu fronty a frontové oblasti, a samozřejmě i specialisté z britské CIC. Takže i po velikonocích nebude nuda a máme se na co těšit. CZ24 News s pomocí podkladů z Natural News, překladu a práce někoho, kdo si říká myšpule, uveřejnil článek S.D. Develse deset způsobů, jak Bidenův režim pomalu mění Ameriku v komunistickou pekelnou díru. USA Většina američanů nedokáže pochopit, že naše vlastní vláda chce zničit naší zemi. Občané prostě nemohou pochopit to, že CDC a FDA doslova chtějí, aby všichni v Americe byli nemocní, anebo prosili o finanční pomoc právě tu instituci, která je vlastně jediná výhradně zodpovědná za jejich bankrot. Korupce regulačních agentur je mimořádně hluboká. Dělnická třída si myslí, že se to děje, protože mají kvalitní zdravotní péči, ale ve skutečnosti je to jen péče o nemoc. A to bylo jasně prokázáno během pandemie COVID-19, protože většina obětí viru onemocní anebo zemře na hadí jet ve vakcínách nebo během jejich návštěv v nemocnicích po celé Americe. Bidenův režim tlačí na opakované očkování a věčné maskování kvůli údajnému vochanskému viru tvrději než kdykoliv předtím, i když jsme již vstoupili do endemické fáze pandemie. Ptáte se, proč? Jde totiž o pandemii kontroly populace. Přiznejme si to: celá pandemie byla o tom, že demokraty řízená americká vláda kontrolovala obyvatelstvo a žádné z povinných opatření nebylo založeno na skutečné vědě. Malé a středně velké podniky zkrachovaly zatímco monstrózní korporace jako Walmart a Amazon zdvojnásobili nebo dokonce strojnásobily své bohatství. Pandemie se rozšířila spíše kvůli všem těm blokádám, sociálnímu distancování, maskování a očkování, než kvůli sploštění křivky nebo zabránění přenosu a smrti. Nyní vidíme denně raketově stoupající inflaci, Vzdělávání se stává zvrácenou frontou pro trans všechno a hranice Spojených států jsou široce otevřené teroristům a nelegálním imigrantům šířícím nemoci. Navíc celá válka proti Rusku je většinou jen krycím příběhem pro americké laboratoře na biologické zbraně, které mají nebo měly Spojené státy na Ukrajině a které například pomohly vyvinout zvýšení funkčnosti koronaviru a vakcíny se smetícím hadím jedem, které se klidně dostaly na trh. Teorie, že vakcíny proti COVID-19 jsou bezpečné a účinné, je pouhá konspirační teorie a není založena na žádné ověřené vědě. Svoboda slova a tisku nebyly v Americe nikdy tak omezeny a potlačovány jako během této pandemie. Útok dezinformačních specialistů nazvat všechny informované zprávy dezinformacemi byl neúprosný a Big Pharma se stoprocentně spojila s Bidenovým režimem. Masmédia a celý americký průmyslový komplex péče o nemocné zveřejnili tisíce falešných vědeckých dokumentů, zpráv, článků, studií a klinických studií, které byly přímo sfalšované, zkreslené nebo rovnou jednoduše vymyšlené. Nic na vakcínách proti viru Wuhan nebylo skutečně bezpečné nebo účinné. Jsme totiž právě uprostřed pandemie kontroly obyvatelstva. Pandemie viru téměř skončila, ale kontrola funkčnosti lidí, potlačování lidských práv a odebrání možnosti lékařské volby je v Americe na historickém maximu. Proto musíme poukázat na deset hlavních způsobů, jak Bidenův režim mění Ameriku v komunistickou pekelnou díru, abychom se tomu všichni mohli bránit a bránit tak i samotnou republiku. Podsouvání vakcín s hadím jedem v uvozovkách, vakcín s hadím jedem, masám, aby pokud možno všichni byli smrtelně nemocní, Přerušení zásobovacích řetězců z hnojivy, krmivem pro zvířata a olejem, což způsobí nakonec hladomor a hospodářskou zkázu. Tisk bilionů dolarů na spronevěru a bankrot hodnoty dolaru. Převracení dětí, aby se soustředili na trans cokoliv a nenávidili se. Ponechání široce otevřených hranic pro dovoz voličů z řad nelegálních přistěhovalců a kvůli šíření více nemocí, aby pandemie pokračovala v plné síle. Pokračující omezení vůle kvůli covidu a opatření zničující všechny malé a středně velké podniky a tím vyhlazení střední třídy a zároveň obohacení těch největších korporací. Obvinování Ruska ze všeho, aby se soustředilo na komunistické převzetí Ameriky, zrušení ústavy a redukci populace prostřednictvím smrtící zdravotní péče. Financování a provozování biologických laboratoří po celém světě za účelem vytvoření nových smrtících variant, nových smrtelných léků a ještě smrtelnějších vakcín s jedem. Všude ponechat v platnosti povinnost nosit masku postrádající smysl a ubíjající lidem kyslík, abychom odosobnili Američany, takže nakonec budeme všichni pouhými klony, které nedokážou myslet přímo a samostatně. Udržování pandemie vynucuje zasílání hlasovacích lístků poštou, aby si demokraté mohli i nadále ukázat všechny důležité volby, a to již navždy. Založte si Vasinus News mezi své oblíbené nezávislé webové stránky, na kterých najdete aktualizace o těchto experimentálních vakcínách proti covidu, které ovšem prokazatelně způsobují krevní sraženiny a další děsivé vedlejší účinky. A teď si dáme jeden protiprout. Už jsou tady Řízená masová imigrace z Ukrajiny nemá jen ekonomické důvody. 30 let ideové výuky ve školách od počátku funguje spojenectví britské MI6 a americké CIA s banderovci. Po Baltí a Ukrajina démon nacizmu je zpět. Thierry Meysan, francouzský filozof a publicista, odhaluje tajnou historii, která spojuje anglosasy s ukrajinskými banderovci od pádu třetí říše a dokládá, že současná ukrajinská imigrantská invaze je kromě jiného také metodou masového rozsevu nacismu na západ. Už 30 let nechceme vidět obnovení nacistického rasismu na Ukrajině a v pobalských státech. A nyní o to více – Úzkostlivě mlčíme o tom, že mnozí z ukrajinských civilistů, které tak dojemně vítáme, jsou nasáklí banderovskou ideologií. Na co čekáme? Probudíme se teprve, až začnou nacistické útoky v západní Evropě. Masivní podpora Spojených států a jejich spojencům jednotkám ukrajinských banderovců proti Rusku je srovnatelná s jejich podporou v prvních dnech útoku hitlerovského Německa proti Sovětskému svazu. Ostatně i tehdy naprosto všechny západní státy bez výjimky dlouho věřili, že nacisté jsou řešením hospodářské krize z roku 1929. Jedině oni se zdáli nabízet věrohodnou alternativu ke kapitalismu. Názor změnili, až když se nacistické nebezpečí obrátilo proti nim. Opravdu jsme zapomněli. Francouzský minister zahraničí Georges Bonnet, okouzlený židovskou politikou Třetí říše, navrhl svému německému protějšku Joachimu von Ribbentropovi deportaci francouzských, polských a německých židů do vzdálené kolonie na Madagaskaru. Ten George Bonnet podepsal 6. prosince 1938 s řížským ministrem zahraničí Joachimem Ribbentropem francouzsko-německý pakt o mírové spolupráci. Britský premiér Neville Chamberlain zorganizoval 30. září 1938 Mnichovskou dohodu, která zlikvidovala Československo ve prospěch říše, přičemž guvernér anglické banky Montagu Norman ukradl 27 tun československého zlata, aby pomohl posílit nacistické armády. Prescott Bush, otec prezidenta George Bushe a dědeček prezidenta George W. Bushe, investoval v roce 1940 do továren vězeňského tábora v Osvětimi – Vyhlazovacím táborem se stá až v roce 1942. Po pádu nacismu nebyli tito lidé postaveni před soud, naopak se snažili tyto případy zamést pod koberec a nechat tyto zločiny zapomenout, což, jak vidíme, se skvěle podařilo. Musíme opakovat stejné chyby. Role Ukrajinců během studené války. Za druhé světové války pověřil teoretik nacismu Alfred Rosenberg a minister pro východ, ostminister Lotyše Gerharda von Mendeho, aby organizoval sjednocení národů Sovětského svazu na podporu Adolfa Hitlera. K tomu vypracoval manuál manipulace s menšinami, který po pádu Třetí říše převzala CIA. S pomocí velkého Jeruzalémského muftího Amína al-Husajního vytvořil von Mende školy pro muláhy v Göttingenu a Drážďanech, nechal jmenovat velkého muftího na Krymu a získal východní pluky SS. Byl také spojkou ukrajinského nacionalisty Stepana Bandery. Prezidenti Truman a Eisenhower se rozhodli zaměřit nejprve na psychologickou válku proti Sovětům. CIA vytvořila AMP Komplib, tedy americký výbor pro osvobození národů Sovětského svazu, který kromě jiného z Mnichova provozoval rádio Svobodná Evropa. V podstatě recyklovali Gerharda von Mendeho. Právě on navrhl zřízení mešity v Mnichově, kterou byl nakonec pověřen Said Ramadán, zeď zakladatele bratrstva Hasana Elbany. Byl to právě on, kdo současně vyřešil problémy Stepana Bandery a recykloval ho pro MI6 a CIA. Pokračování SS divize Das Reich Bývalý náměstek Stepana Bandery a nacisty dosazený ukrajinský premiér Jaroslav Štětko byl za druhé světové války na pokyn Třetí říše jedním ze zakladatelů antibolševického bloku národů ABN. V ABN pokračoval i během studené války jen tentokrát změnil šéfa. Místo Hitlera ve prospěch Spojených států. V této pozici se stal pilířem Světové antikomunistické ligy, vytvořené CIA. Velitelství ABN sídlilo v Mnichově, odkud Stepan Bandera a Jaroslav Štětko řídili sabotážní akce v Sovětském svazu. Předsedou ABN byl Dán Ole Bjorn Kraft, bývalý předseda Severoatlantické rady, civilní orgán, který velel spojeneckým silám. Mnoho operací bylo plánováno ve spolupráci se CIA a MI6, tedy pod dohledem Franka Winsnera, dědečka pozdějšího prezidenta Nicholase Sarkozyho a Kima Pilbyho. Ten však zradil a předal informace KGB. Jeden ze spolupracovníků Jaroslava Štěcka, Lev Dobriansky, se stal velvyslancem USA na Bahamách, zatímco jeho dcera Paula Dobrianská působila jako náměstkyně ministra zahraničí pro demokracii. Ano, pro demokracii ve vládě George W. Busha. Kořeny azovského pluku byla to právě Dobrianská, která deset let financovala historické studie, jejich cílem bylo zmanipulovat historii. Hladomor, který postihl Ukrajinu v letech 32 až 33, zdevastoval také Rusko a Kazachstán měl být připsán Stalinovi, který tímto způsobem měl chtít zlikvidovat ukrajinský národ. Tato mystifikace se postupně stala mýtem, jenž je banderovci dodneš udržován tak, aby veřejnost věřila, že rusové Ukrajince po staletí nenáviděli. A opět se zdařilo, tento nesmysl v roce 2008 podpořil i Evropský parlament. Po tomto úspěchu Paula Dobrianská zastávala vysoké funkce v agentuře Reuters a nyní pracuje v Atlantic Council. Během majdanského puče byla viceprezidentkou NET. Po převratová kievská vláda pak mýtus o holodomoru široce rozvinula do přímo komiksové podoby. Bohyně vypráví o nepomíjivých zločinech Rusů na Ukrajincích a oznamuje, že přišližně. Poté setne hlavu Rusovi, stejně jako džihadisté stínají hlavy nevěřícím. Ani to nechceme vědět. Ani to, že prezident Ronald Reagan a viceprezident George Bush přivítali Banderovce, včetně Jaroslava Štětka, v roce 1983 v Bílém domě. Bandera byl v roce 1955 zavražděn KGB. Štětko zemřel v roce 1986. Oba muži jsou pohřbeni na německém hřbitově Walfriedhof. Nic nového. Prezident Eisenhower přijal 23. září 1953 v Bílém domě zase delegaci muslimského bratrstva. Teroristická organizace měla v té době podporu CIA. Nechceme o tom vědět? Anglosaská podpora džihadistů. Nechceme vědět, že v roce 1979 schválil americký prezident Jimmy Carter operaci Hurikán, jejíž záměrem bylo vyslat do Afghánistánu arabské džihádisty, členy muslimského bratrstva, aby bojovali proti komunistické vládě. Tehdy se z této malé teroristické organizace stala skutečná armáda. Jedna chyba vedle druhé. Od válek v Afghánistánu, k válkám v Jugoslávii a Čečensku a nakonec k daeši, v Iráku a Sýrii. Po 40 let byly všechny členské státy na to vyzývány, aby poskytovali politický azyl džihádistům pronásledovaným arabskými diktaturami. Na operaci Timber Sikmur se podílelo nejméně 17 spojeneckých států, které džihadistům dodávali zbraně za miliardy dolarů, s nimiž pak začaly ohrožovat západ. Právě se pokoušíme o totež s banderovci. Odměna za kolaboraci. Mladí Ukrajinci, členové OUNB, Organizace ukrajinských banderovských nacionalistů, absolvovali sabotážní kurzy na základě NATO v Estonsku v roce 2006. Školení bylo zakončeno uctěním památky německých, estonských a finských vojáků, kteří padli za nacistickou říši. I to má dlouho tradici. Během studené války začlenili Spojené státy do svého protisovětského aparátu bývalé specialisty na nacistické represe. Vzpomeně například na řezníka z Lyonu Klause Barbieho, který se stal šéfem represí v Bolívii, nebo na Aloise Brunera, který vyhlazoval židy v Rakousku, Řecku a Francii. Zdálo se však, že s rozpadem Sovětského svazu toto úsilí přestalo. Omyl. S rozpuštěním Varšavské smlouvy a osamostatněním bývalých sovětských států se ve veřejném prostoru náhle objevily banderovské, ustašovské a nacistické milice – získali podporu anglosaských zemí jako odměnu za kolaboraci svých rodičů během studené války. Nacisté s plnou podporou demokratů V Estonsku to začalo v roce 2009 navrácením popela plukovníka SS Alfonse Rebáného, estonského Romela a následným položením pamětní desky po každé s výraznou podporou prezidenta Tomase Hendrika Ilvese, přišel posílit estonskou demokracii z USA. Minister obrany Urmas Reinsalu navštívil v roce 2012 ostrov Sáráma, kde se zúčastnil slavnostního ceremoniálu svazu estonských bojovníků za svobodu. To byla organizace kolaborantů s nacisty a poblahopřál bývalým SSákům k osvobození vlasti. Lotyšská prezidentka Vajera Vike Freiberga tvrdí, že SSáci byli hrdiny protisovětského boje. Nechala změnit školní učebnice dějepisu a povolila akce oslavující tyto hrdiny. Lotyšsko, kde čtvrtina obyvatel jsou rusové, zakázalo používání ruštiny na středních školách a nedává rusům občanská práva. To ale za přisáhlým demokratům v Bruselu nevadí a nesmí se o tom veřejně mluvit. A nakonec Lotyšsko spolu s Estonskem postavilo v roce 2018 na své hranici s Ruskem zeď. Maďarský plot proti imigrantské invazi byl naproti tomu předmětem sankcí vůči Orbánovi. 18. listopadu 2020 přijal výbor valného schromáždění OSN rezoluci o boji proti glorifikaci nacismu, neonacismu a dalším praktikám, které přispívají k podněcování současných forem rasismu, rasové diskriminace, xenofobie a související nesnášenlivosti. Všichni členové OSN hlasovali pro pouze Spojené státy a Ukrajina hlasovali proti. No a jak jinak? všichni členové NATO a Evropské unie se zdrželi hlasování. Báječní bojovníci 8. května 2007 v Ternopolu na západní Ukrajině vytvořili nacistické a islamistické skupiny antiimperialistickou frontu, aby společně bojovali proti Rusku. Zúčastnili se jí organizace z Litvy, Polska, Ukrajiny a Ruska, Včetně islamistických separatistů z Krymu Adegii, Dagestánu, Ingušska, Kabardino-Balkárie, Karačevsko-čerkeska, Osetie a Čečenska. Čečenský emír Doka Umarov, kterého OSN považuje za člena Al-Kaidi, se nemohl zúčastnit kvůli mezinárodním sankcím frontě předsedá Dmitro Jaroš, který odešel bojovat do Čečenska. Spolu s Andriem Bileckým, bílým vůdcem, vytvořil pravý sektor, který vedl krvavý převrat na Euromaidanu a později prapor Azov. Od 2. listopadu 21. je poradcem vrchního velitele ukrajinské armády generála Valerie Zalužného. 7. dubna 2022 vystoupil prezident Zelenský v řeckém parlamentu. Během projevu přehrál krátké video. Ukrajinec z řeckého původu se na něm představil jako příslušník pluku Azov a pochválil boj své frakce proti Rusům. Stejné příčiny vedou ke stejným následkům. Po rozpadu Sovětského svazu se na Ukrajině oživili staří démoni školní učebnice dějepisu byly změněny. Již třicet let se ve škole učí, že jejich země získala nezávislost jen díky nacistům a že s Rusy tou podřadnou rasou nemají žádné společné geny. Desetitisíce dětí a dospívajících se každoročně účastní letních táborů banderovců, stejně jako to dělala Hitlerjugend. Skandují jejich heslo Sláva Ukrajině. A právě tito mladí lidé, dívky a chlapci dnes nacházejí azyl v Evropské unii. Až tam někteří z nich, stejně jako jejich spojenci z muslimského bratrstva, začnou páchat teroristické útoky, budou se všichni demokraté divit, kde se to vzalo. Ale ono se to šíří jako rakovina. Banderovci již nabírají kadety v Kanadě, Francii, Německu, Polsku, Velké Británii a Spojených státech, a nyní i důstojníky na vojenských akademiích těchto zemí. Za tímto účelem vytvořili v roce 2019 tajný řád Centuria, který šíří jejich ideologii. Tento řád se kromě jiného staví proti demokratickým postupům a všeobecnému volebnímu právu. Ani to tajné služby zjevně nezajímá. Zajímají se však intenzivně o ty, kdo na to upozorňují. Členové centurie recitují modlitbu ukrajinských nacionalistů, kterou v meziválečném období sepsal Josef Maščák. Vystavují dánský sluneční kříž a množí odkazy na řád Tůle, k němuž patřili vysocí nacističtí hodnostáři Třetí říše. Tato ideologie: podobně jako ideologie muslimského bratrstva na Blízkém východě, se šíří jako požár. Tváříme se, že o tom nevíme. Ale ta odporná bestie už je tady, mezi námi. A teď je na řadě i nadhled live a Jindřich Kulhavý. Krádež vždy zůstane krádeží. Na západě se rozšiřuje nová pandemie. Ne, není to nic spojeného se zdravím, tu Gates plánuje na později a vlády si na ní chystají zákony. Jedná se o něco jiného. Jak jistě víte, bohatí Rusové využívali svých možností a postupně si pořizovali majetek, který voní luxusem platili za ně spořádaně daně v těch státech, ve kterém ho měli a přispívali do jejich pokladen nemalými částkami. Platí to pro nemovitosti, firmy, jachty i letadla. Rusko-ukrajinská krize pak díky médiím a všeho schopným politikům udělala z Rusů potenciální grázly a ze západu ve skutečnosti ultrazloděje. Ukázkou zločinnosti je chování britské vlády směrem k Romanu Abramovičovi. Tento úspěšný podnikatel zakoupil kdysi londýnský fotbalový klub Chelsea v nějak zvlášť dobrém stavu, nainvestoval do něj miliardy a dovedl ho na úplný vrchol. Té práci věnoval mnoho úsilí i peněz, nyní mu byl klub ukradnut. Je to jen nejvnímatelnější špička ledovce. Podobným loupežím se však snížili v mnoha zemích. Ostatně Roman Abramovič momentálně přišel i o luxusní cídlo ve Francii, v ohrožení byly jeho jachty, které stihnul uklidit. U velkých lodí patřících ruským podnikatelům dochází k naprosto neoprávněnému zabavování, a to i tehdy jsou-li majetkem příbuzných těch nejschopnějších. Malá odbočka Zatímco nejmajetnější a nejvlivnější ruští podnikatele se nazývají z nějakého důvodu oligarchové, stejně úspěšné američany, brity a další známy jako úctyhodné miliardáře, humanisty, finančníky a především filantropy. I takové lumpy, jako jsou Bill Gates, Klaus Schwab či George Soros, nám média vybarvují jako hodné kluky, přestože krve a neštěstí na jejich rukách je obrazně mnohem více než na všech současných ruských. Zabavování soukromého majetku Rusům, které se rozjíždí i u nás, vyz hotel v Mariánských lázních, bude mít následky většího rozsahu, než si páchající tento zločin myslí. Představa, že se mocní jen tak zdají svých domů, firem, lodí, aut a dalšího majetku, je naivní stejně jako to, že Vladimír Putin přehlédne loupež ruských finančních rezerv na západě v hodnotě přes 500 miliard eur a dolarů. Navíc rusové mohutně investovali po celém světě nikoli však do projektů, které by byly pro lidstvo škodlivé tak, jako například americké biologické laboratoře, nesmyslný Green Deal či migrace vedoucí k devastaci světa dílů. Západní vlády si tak říkají o velký průšvih, protože Rusové nezapomínají. Obrovské zisky z těžby a prodeje ropy, plynu a mnoha dalších nerostů tak zůstanou v Ruské federaci. Ta už si velmi dobře rozmyslí, kde investovat, či cokoliv nechávat. Západ přijde o mnoho prostředků. Pokud se Rusové spojí s Čínou, což je velmi pravděpodobné v politické, hospodářské, ekonomické i vojenské sféře, Vznikne mohutný mezinárodní hegemon, který bude silnou protiváhou padajících dolarů a eur. Evropa bude muset přesunout svou pozornost k Africe, která je větší, málo lidnatá, ovšem má zásoby všeho, co Evropa potřebuje, jen s tím neumí hospodařit. Jenže v mnoha státech Afriky jsou aktivními již nějakou dobu Číňané takže dojde k dalším ostrým střetům, ze kterých nemusí Evropa a potažmo i Spojené státy vyjít dobře. Prvním náznakem pádu dolaru je přechod Rusů na čínský platební systém, jehož součástí jsou všude ve světě uznávané platební karty. Tím částečně obchází Moskva západní SWIFT a přidají-li se i další státy, bude to společně s prodejem ruského nerostného bohatství za rubly znamenat oslabení západních měn. Putin zatím na že západu moc nereaguje, ale je otázkou času, kdy se představitelé evropských států dostanou pod tlak veřejnosti, okolnosti je přinutí začít jednat s Moskvou, a v tu chvíli si bude moci Putin dávat podmínky, třeba vrácení veškerého majetku ruským občanům, který byl neoprávněně zabaven. Momentálně to neřeší, dokud má práci na Ukrajině nezabývá se relativními maličkostmi, ovšem v hodnotě stovek miliard jinak brzy možná bez cených dolarů. Naši politici už si s myšlenkou na zabovování ruského majetku hrají a směřují k zákazu jeho prodeje a manipulování s ním jeho vlastníky. Pokud k tomu dojde, bude následovat co? Prodej jiným zájemcům či zpráva státem. Jak víme, co dostane stát, to je v zápětí zdevastováno. Pokud by došlo k odkupu, musí za to nový vlastník zaplatit – s tím máme zkušenosti z privatizace, kdy se pod cenou prodávalo vše, včetně tehdejšího kolosu, na naše poměry české spořitelny. A co se bude dít, až to stát bude muset z nějakého vcelku logického důvodu vrátit? A ještě uhradit případné škody? Kdo to zaplatí? Koukněte se do zrcadla. Budete to opět vy. Politici totiž bohužel a naprosto nepochopitelně nemají hmotnou zodpovědnost. To jsme už daleko, k řešení je toho tady mnoho. Jisté je, že zabavování jakéhokoliv majetku, který patří někomu jinému, je krádež. A zloději mají za své činy pikat. Tady pikáme my všichni, jen ti zloději nikoliv. A nyní dvakrát krátce. Včera, 25. dubna, samozřejmě, AC24 uveřejnilo článek, no článek spíše video, které ukazuje na jeden z možných podvodů při prezidentských volbách ve Francii. Titulek zní: Lidé začínají sdílet důkazy o možných podvodech při prezidentských volbách ve Francii. Na tom videu je zřetelně vidět to, jak je otevřena zapečetěná obálka s volebními lístky, přičemž vidíte, že volební lístek pro Marine Le Pen je natržený, pro Emanuela Macrona nikoliv. A to není jedinkrát. Popisek k videu praví, že, cituji, hlasovací lístky pro Marine Le Pen byly prohlášeny za neplatné z důvodu natržení. Další komentář z Twitteru říká: Volební podvod ve Francii, vidíte trhlinu v hlasování o Le Pen, bude zamítnuto strojem. Otevře tři odeslané hlasovací lístky a všechny tři jsou natržené. Nevím, jak to ve skutečnosti je, nemám žádné jiné hmatatelné důkazy než ono video, ale mohu s pravděpodobností, hraničící s jistotou, se domnívat, že se jedná o další volební podvod v celém řetězci posledních voleb ve světě, abych upřesnil v euroatlantickém světě. Globalisté jsou ve volebním podvádění neuvěřitelně kreativní, takže je víc než pravděpodobné, že sčítací stroj takto označené v uvozovkách označené volební lístky vyřadí. Co říkáte, může se ještě někdo divit těm výbuchům nespokojenosti? A pokud někdo bude tvrdit, že volby ve světě jsou demokratické, tak si dovolím odkázat na volby ve Spojených státech, Rakousku, teď ve Francii a konec konců i u nás, protože jak si mám vykládat Rycheckého zásah do volebního zákona v době, ale co budu povídat, tenhle příběh všichni znáte. Každému, kdo má možnost si otevřít portál AC24, doporučuji se na toto video podívat a pak o tom přemýšlet. Ostatně volby se blíží i u nás. Dočetl jsem se, že lidovci měli sjest, či jak těm stranickým myším říkají, přičemž si zase zvolili toho neuvěřitelně militantního Bartoška za místopředsedu. Je mi celkem jedno, co ta černopredelnická strana dělá, ovšem jen do okamžiku, než začne škodit lidu této země. A je víc než zřejmé, že škodí. Nevím, jestli se jejich sleziny zúčastnil kamaráden z německého landsmanšaftu, se kterými se tak rádi poplácávají po zádech, ale že jsou lháři, to vím zcela bezpečně. Jestliže ten zmíněný Bartošek byl v minulém volebním období členem sněmovního bezpečnostního výboru a platí za experta strany na obranu, pak nechť mi vysvětlí, jak se může expert na obranu angažovat v eskalaci války v skoro sousední zemi, což zvyšuje nebezpečí zatažení naší země do té války a navíc, jak se s křesťanstvím slučují výzvy k podpoře války, například dodávkou zbraní na Ukrajinu. Ale možná, že nostalgicky vzpomíná na to, jak pod prapory katolické církve, ke které se hlásí, byly podnikány křížové výpravy do Čech. Prý je nutné zdvihnout téma přijetí Ukrajiny do EU. Nemilý Bartošek, ať si zdvihá, co chce, ale jediné, co se mu zatím podařilo, je zdvihnout krevní tlak občanů této země. Doufám, že se mu také podaří je zdvihnout i z křesel, aby s ním a jemu podobnými vyrazili konečně dveře. A máme tu poslední příspěvek. V neděli 24. jsem si zajel do Míšova, kde bývalo to nejstřeženější a nejutajovenější místo v bývalém Československu. Ve východní Evropě existovalo 12 lokalit, kde se skladovaly jaderné zbraně. Pro veřejnost se dochovala jediná, právě v Míšově, takzvaný depot Javor 51. Jedná se o unikátní bunker, který je skryt uprostřed krásných brdských lesů, správně řečeno depot nebo sklad. Pod mnoha tunami železobetonu ležely desítky kusů jaderné munice, které byly schopny zničit půlku Evropy a které by v případě konfliktu byly odpáleny z území bývalého Československa. Od roku 1968 do roku 1990 nebyl do interiéru depotu vpuštěn jediný občan Československa. Tady máte možnost vidět něco, co skutečně nikde jinde neuvidíte. Celý depot, včetně kompletně dochovaného technického zařízení. Ve čtyřech tematických sekcích se dozvíte zajímavé informace z dob studené války. Projdete si zachovalé technické zázemí, bohužel mnoho zařízení zůstalo zahaleno tajemstvím a můžeme se pouze dohadovat, k čemu přesně co sloužilo. Budete mít možnost se seznámit s tím, jak vypadá silo na odpálení jaderné rakety v Kazachstánu a kde američané ztratili před 50 lety tři jaderné pumy. Dýchne na vás duch studené války, nahlédnete pod pokličku sovětského a amerického jaderného programu a nakonec se dozvíte o jediném smysluplném využití jaderné energie, což je samozřejmě jedině pro mírové účely. V muzeu také pořádají přednášky pro školy o jaderné energii ve službách války a míru či o jaderném zbrojení na obou stranách železné opony. A když mluvím o železné oponě, dostávám se k tomu, co mě do Míšova tuto neděli přivedlo. Dostal jsem pozvání na setkání s Garym Powersem, synem Francise Garyho Powerse, pilota špionážního letadla U-2, které bylo sestřeleno 1. května 1960 poblíž Sverdlovska při špionážním přeletu Sovětského svazu. Francis Gary Powers byl v Sovětském svazu odsouzen k deseti letům vězení a o dva roky později byl na Glíny Kerbrike na tzv. mostě špionů vyměněn za sovětského špiona Rudolfa Abela. O toto setkání byl obrovský zájem a účast byla, jak se říká, víc než hojná. Překvapila samotné pořadatele. Povídání Garyho Juniora bylo opravdu velmi zajímavé a člověk slyšel podrobnosti o případu jeho otce, které nikde jinde neměl možnost se dozvědět. A dlužno dodat, že při neformálním setkání pak člověk zjistil, že Gary Junior je nesmírně sympatický, příjemný a přátelský člověk, jeden z těch, který je schopen v tomto brutálně rozděleném světě stavět mosty mezi lidmi, mezi národy. Všem, které tato problematika jenom trochu zajímá, vřele doporučuji toto Atom muzeum navštívit a i když se nepotká s Garym Powersem, a to se budu opakovat, nikde jinde na světě se s něčím takovým nesetká. Tak už jen dodám. Toto unikátní muzeum provozuje soukromá nadace Železná opona. Provozuje jej bez jakékoliv pomoci státu. Osobně bych řekl, že nejen bez pomoci státu, ale navzdory státu. Myslím, že všichni, kteří pracovali na tom, aby toto muzeum přivedli k životu, si zaslouží naše díky. Co mohu udělat více, než smeknout pomyslný klobouk a ještě jednou poděkovat? Teď už mi nezbývá, než se s vámi, vážení posluchači, rozloučit, hodina určená k prezentaci toho, co se do monitoru nevešlo, je na konci. Myslím, že každý z nás má o čem přemýšlet, například o tom, jak našim úspěšným vládním politikům pomoci ještě lépe zvládat problémy, které by tady nebyly, kdyby oni tady nebyli. Pod heslem udej sám sebe vzhůru k zářným zítřkům. Teď už se od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.